Dobrý večer, vážení přátelé. Prvním hostem Svobodného rádia Studia Beta v letošním roce 2020 je naše velmi dobrá známá kamarádka, spisovatelka Lenka Procházková. Lenko, vítej tady u nás a jenom upozorňuji, že máš tu čest být úplně prvním hostem v letošním roce našeho rádia. Dobrý večer, no tak to je úžasná podsta, já si toho velmi vážím. Zaprvé teda neformálně, jak jsi spokojená s Vánoci a s koncem roku Silvestrem, užili jste si to? No, tak my jsme měli problémy v rodině, nemocná maminka a syn, takže jsem to všechno tak propojovala. Takže jsi dělala samaritánku. No, poněkud, ale jo, dá se říct, že jsme to zvládli a včera jsme měli takovou novoroční procházku s stromovkou, s vnučkou a dcerou a vlastně jejím partnerem a skončili jsme na Slamníku v té hospůdce. Neznám. No to je úžasná, taková kultovní pražská hospoda stará, že? A tam jsme si dali svařák a nějaký buchty novoroční a bylo to moc hezký a ta stromovka je opravdu nádherně upravená a i když není ten sníh, tak působí romanticky, takže jsem byla ráda, jsme se prošli takhle hezky. Tak jsem rád. Předtím ovšem jsme byli u sochy Koněva se podívat, zkontrolovat, protože ta je... Ještě stojí? Stojí a byli tam nějaký kluci na koloběžkách, tak jsem jim řekla, že popa má, tam je ten sokol takovej, velký, takže jsem je napomenula, že se nejezdí po památníku, i když to není hrob, tak oni to pochopili, protože oni byli fakt malí. No, a nějaký svíčky tam byly, jak jsme zapálili a je byla v pořádku. Když jsi zmínila toho maršála Koněva, jaký pro tebe byl rok 2019? No, tak byl, řekla bych, že to bylo hodně přelomové, a že se hodně věcí vybarvilo. Že ty kontury zostřely. Takže už dneska víme, s kým můžeme počítat a s kým ne. A myslím ale, že hodně lidí se probudilo. A to myslím pozitivně. A to i mladých. Ano, my jsme to viděli už na podzim v tom říjnu. No. Když jsme byli na Velké Dobré, tak ty jsi tam byla taky, že jo? Ano. Tak tam bylo poměrně hodně mladých lidí a jsem měl velikou radost. A dokonce tam byli hodně velmi mladí lidé. Byli tam lidi, kteří v podstatě to byli náctiletí ještě, taky tam byli někteří, kteří se živě zajímali. Já jsem se tam třeba bavil s klukem, který mu byl 15 let. On se živě zajímal o všem, co se děje a tak to mě velice potěšilo. No, já myslím, že letošní rok v tom bude pokračovat a že bude opravdu už přelomový. A já mám takový pocit, že se to bude vyvíjet překvapivě dobře pro nás. Optimista. Jsem optimista, ale to je i taková intuice ženská. Tak je to daný tím sluníčkem, když člověk jde a je hezky a svítí slunce, tak... No, dneska jsme to zažili. Dneska jsme to zažili při jízdě z Prahy, protože jsme si zajeli omylem. No, tak to práskneme. No. My jsme totiž autě probírali všechno možné, kecali jsme a já jsem zapomněl z dálnice odbočit sem k nám na Braškov, to je znamená na Velkou Dobrou. No a pak jsme museli jít přeslaný. No ale těma, bylo to krásný. Jo, ta příroda tady je nádherná. Bylo to dopoledne, nebo okolo poledního sluníčko bylo krásný, to bylo i v tom lese. Tak jsem to brala jako pokračování prvního ledna, jakože mám ještě tu takovou probírku, to, jak ta vlast je pěkná. Krásná, no máme. Pro tebe byl tenhle ten rok minulý i významný v tom, že jsi dvakrát byla nominovaná prezidentem Milošem Zemanem. Tady v tomhle roce podruhý, no. A podruhý v tom a předtím před rokem ještě jednou. A podruhý tě... Jak a podruhý mě neschválili páni a dámy v Senátě, ale já jsem to tušila a také jsem se na to řádně připravila, takže jsem tam měla paličský projev. Taky jsme ho zveřejňovali. Ano, a v podstatě jsem tam šla kvůli tomu projevu. Takže to pro mě de facto byl pozitivní zážitek, že jsem splnila to, co jsem chtěla. A druhým nádherným zážitkem pro mě byla cesta na Krym, kde jsem byla v říjnu
asi, ne, no, v říjnu. O tom jsme měli celý pořad. O tom jsme měli, no, a to bylo úžasné. Takže teďko, když jsem četla, že tam jezdí už vlaky z Petrohradu až, a z Moskvy, tak jsem si říkala, že příště, až tam pojedu, že pojedu vlakem. Abych si užila, protože to u nich je kultura vlaková, že? Cestování vlakové, a je to nádherný. No, mě nejvíc mě pobavilo, když jsem četl ty novoroční bilance toho minulého roku, že v České republice se za poslední 4 roky vytvořilo, nebo za poslední, ne 4 roky, za poslední 2 roky se vybudovalo 91 kilometrů dálnic v České republice. A já jsem říkal, sakra, tak to jsme lepší než Rusové, protože my vybudovali 91 kilometrů a oni za tu dobu, za 3 roky v podstatě, vybudovali jenom 17-kilometrový most pro automobilovou a teď už i vlakovou dopravu. No tak jsme lepší. Ne, jenom, že připojení a to všechno. Že? No jistě, ale 19. A stavět ho v moři. Přesně tak. Já si no jasně, já vím, že to je ironie. Ale jo, ten most je krásný a je to zážitek. Lenko, co říkáš na to, tak mě to teda vadí osobně, jo, ale co říkáš na to, že v posledním roce, teda v tom minulém roce, se, řekl bych, naprosto nevídaným způsobem vyeskalovala nenávist těch sluníčkářů, těch neziskovkářů proti Ruské federaci, proti Rusku jako takovému. Což vyvrcholilo zaprvé tedy milion chvílek, ale to je jasné, ale vyvrcholilo tím člověkem z těch Řeporejí, tím Novotným. Tak, jak jsi se na tohle to dívala? Na tu nenávist? Takhle čeho? Milion chvilek, to je něco trochu jiného, že? Ale tahle ta účelová nenávist proti Rusku, která je přikázaná nějak a je zanášená do těch duší, tak ten pán z těch Řeporyjí je jenom panák, který plní nějaké zadání. On určitě si to nevymyslel. Že? Takže já ho beru jako cizího slouhu. Tak a navíc negramotnýho, takže takhle na něj koukám s absolutním pohrdáním. Ale ono to je ale dost nebezpečný. Je to velice nebezpečný. Protože inteligentní člověk by do toho nešel. Ano, že jo, ale že dostává prostor v médií, to není no, den, aby se no, to je taky schválně, tady důvod, vidíš, jak ty média, jaký jsou na čí straně kopou. To není to přece vlastenecká strana vůbec. Ani objektivní strana. Říkal, oni dělají propagandu něčemu, nějakému názoru. Oni slouží nějakému názoru. My si platíme propagandu. My si platíme za naše peníze ano. Propagandu, navíc ještě proti nám, no. Proti nám, ale ohýbání a překrucování, naprosté otáčení dějin. Jo? To je něco hrozného, ale víš, co je o co se. No já mám nápad, který bych ráda předala třeba panu Okamorovi, a jde o to, že teď naši poslanci uzákonili památný den 21. srpen jako vzpomínku obětí invaze a okupace. A já si myslím, že pokud parlament takhle vydobává z našich dějin jednotlivá příkoří, protože naše dějiny jsou plné příkoří, tak by měl aspoň dodržovat základní slušnost a vyjmenovat teda všechna důležitá. Čili seznam příkoří začínající popravou českých pánů, pokračující Mnichovskou zradou, potom 15. březnem, invazí a následnou okupací a tak dále. To se všechno dá pojmout jako památné dny, kdy těch obětí bylo daleko víc než 21. srpna. A pokud teda v tom kalendáři tyto dny jako památné nebudou, tak co to znamená? No, co znamená to no. To, co si tady o tom povídáme no. Už celá léta. Takže by bylo záhodno. Že se tady otáčejí dějiny, že se tady no. Dělá všechno účelově proti tomu. A je to na jenom 15. března několik let vzpomíná jenom skupina občanů Prahy, kde, s kterými já samozřejmě spolupracuju a máme teda na Václavském náměstí nebo na Hradčanském vždycky připomínku a projevy, ale média tam nejsou, přestože vždycky obešleme. Ale kde jaká skupinka blbečků, když se někde sejde u Koněva a něco tam provádí, tak televize je podporuje. Ano,
Jinak, jestli jste slyšeli, vážení přátelé, nějakou střelbu, tak to tady nevypuklo se Svobodným rádiu Revoluce. To je opožděný, někdo ale se probudil a zjistil, že nový rok. Už byl, tak to teďka střílí, no. Tak máme tady na ty naší vesnici takovéhle lidi, kteří si střílejí, když se jim to líbí. No. Nicméně, ty jsi říkala o tom, že by si to navrhla Okamura, já mu to řeknu, až tady bude 16. No, já mu pošlu 16. mail. Tady no. bude, pošlu mu mail, já to ještě s ním připomenu. Já teda nepředpokládám, že by to tímhle parlamentem prošlo, ale ukáže ale se to pokud jasně. Pokud to neprojde, tak co to je? To je nehledě na to, že se tady našimi sluníčkáři a médií, ale i politiky. Jako cenzurovat dějiny, kdo může si odhlasovat, že spíše dějiny. No. Nebo oni si cítějí vítězi, takže oni překrucují dějiny. Ale oni tvrdí, že 21. srpna 68 mě ten vpád pěti států Varšavské smlouvy šíleně namíchnul. Tehdy 21. srpna jsem se rozhodl, že se na protestu k tomu nebudu holit, takže jsem měl plnovou, teď už to mám teda jako kratší. No. Ale oni to, Zdenko, označují jako okupace. Ona to přece nebyla okupace. Podívejte se do slovníku naučných slov, co znamená význam okupace. Obsazení země vojensky, převzatí státní správy, všech důležitých institucí, od médií počínaje, přes bankovnictví a průmyslu a všeho. To znamená, okupace znamená převzetí státu do své moci. V 68. roce se tohle přece nestalo. Tak byla to okupace? Byla to invaze, bez pochyby. Ano, to jo. A pak to byla domluvená, odsouhlasená vojenská přítomnost vojsk Sovětského svazu. Tady byl jenom Sovětský svaz. To už byla podepsaná, parlamentem schválená. Takže to už bylo s naším souhlasem. Ale okupace to, jak právě slova smyslu, tam nebyla. Okupace byla v... No, protože oni ani nebyli v podstatě vidět. Že? No, nebyli. Já jsem viděl kousek od Milovic. No. A kromě jejich paniček, které jsme poznali tím, že vždycky, když šli okolo, tak jsme viděli, že jsou to manželky těch ruských důstojníků. No, měli takový zvláštní líčení a voněli... Voněli oživlými květy. No. Strašlivě. Tak jsme je neviděli, je to pravda. No. Teda v životě bych si Vladimíre nepomyslela, že budu se zastávat Ruska. Já taky ne. Ono je to přirozený můj vývoj. To je vývoj hodně lidí. Na tom vývoji se podílela i moje snaha tomu národu odpustit, což se mi podařilo po dlouhé cestě. A to odpuštění je jeden ze základních pilířů křesťanství. Takže si myslím, že lidé, kteří se hlásí ke křesťanství jako ke svému přesahu, tak by se měli o to též snažit. A ve chvíli, kdy hromadně odpustíme Rusku, jelikož tehdejší Sovětský svaz a dnešní Rusko jsou dva subjekty rozdílné, ale ti potomci, řekněme, žijí, ale rozhodnutí bylo politické, nikoli v národa, tak se nám stane to, že začneme věci vidět průzračně a ne zakaleně nějakým nenávistným citem a pak pochopíme, jak to je a jakou roli dnešní Rusko sehrává a jakou teprve sehraje, protože podle mě je Putin jediný skutečný státník světový v tuto chvíli a vychovává si pochopitelně populace mladší a myslím si, že to Rusko bude jednou tu Evropu znovu možná zachraňovat. Jestli to vůbec bude možný. Jestli to bude možný, ale že určitě jí nebude škodit. Co říkáš tomu? A že to bude země, která má budoucnost, a tím nemyslím jenom to nerostné bohatství, tím myslím hlavní zdroje, a to jsou lidé, kteří jsou vychovaní k nějaké vzájemnosti. Že? Sice tam mají pátou kolonu, jako ostatně všude, ale zatím si s ní dovedou poradit. To je jedna věc. Za druhé, všeobecně se ví, že 30% ruské populace z celé federace tak tvoří muslimové a s těmi ruskými nebo muslimy žijícími v té ruské federaci, tak o tom nikde není žádná zmínka, že by byly nějaké problémy, protože oni tam se chovají
Stejně tak, jako se ti muslimové chovali, že už tam žijou po staletí, tak se tak chovali i za toho Sovětského svazu, kdy byl jakoby teror, no. Se říkalo. Ale zeptám se tě na jinou věc. Neustále ty naši sluníčkáři si pletou Ruskou federaci současnou se zbývalým Sovětským svazem. Proč neříkají o Německu, že to je nacistická třetí říše, když je to totéž? No, tak to je takový ten výběr. Výběrový pohled na dějiny. Přesně tak. No, ale oni i média. No, já nemyslím jenom lidi, ale no, i média, všechno. To je velmi složité. Já jsem ráda, že mohu ovlivňovat aspoň jednak čtenáře, ale jednak i studenty, protože ty mladí lidé kolem tak 20, oni jsou opravdu dezorientovaní a oni se rádi poučí. Když s nimi člověk mluví v klidu a má argumenty, tak oni si to vyslechnou a příště přijdou a řeknou, měla jste pravdu, já jsem si to zjistil. A takže jsem rád, že jste mi to takhle vysvětlila. Ale je to drobná práce s každým, jo, že někteří ty učitelé to vzdali zřejmě na těch středních školách. No, proto, ale já bych nemohla jako tím, že učím lidi přemýšlet a psát a tvořit příběhy, tak jim nemůžu lhát. Takže to se v tom odráží, aniž bych se snažila. To jde samo, pochopitelně. No, ono... Oni mají problém s tou ekologií, protože přece jenom potřebujou směřovat svoji jakoby mladou vášeň někam pro společný prospěch. A tady si vybrali, protože ono není moc na výběr, protože nejsou probuzení ještě národně. Takže si jako ten cíl nebo směr vybrali tu ekologii a věří blbostem. A teď je nutný jim jako jít s nima do debaty, nebát se toho, nemávnout nad tím rukou a vysvětlovat jim to krok za krokem. A oni sice přicházejí o nějaký důvod společně za něco bojovat, ale nebudou sebou pohrdat za 5 let, až sami přijdou na to, jak byli manipulovaní. Ochránit je od toho budoucí sebou mými. To je taky úkol. Šo? No, můžu ti potvrdit tvá slova, vlastní zkušenosti. Mě napsal jeden 19-letý mladík mail, kde se mnou hrubě nebo s naším trendem nesouhlasil a tvrdil, rozšiloval ho, že znevažujeme Grétu. Tak jsem mu odepsal, no ale ona se znevážila sama, to je nemocný dítě, který dělá naučenou roli. A tak jsme se bavili právě o tom šílenství klimatologickém. A já jsem ho odkázal na geologické materiály, o kterých se, pravda, jsem se dozvěděl od geologa vyštudovaného Jirky Kobzy, kde se podle geologických nálezů zjistilo, že se pravidelně zeměkoule v určitých obdobích otepluje až o 4 stupně a následně ochlazuje. Lidi, kteří se zabývají historií, a to je moje otázka, ty se jí zabýváš, určitě si četla, jak se žilo za dob krále, teda knížete Václava, jaká i tady byla klima, když se začalo pěstovat víno, a jaké tady bylo klima za husitů. No a to si to bylo nedaleko. A to bylo 500 let? No, ani ne. No, 400 let. No. Takže tam to je jasně vidět. A... No ještě za Karla IV. Se sázeli, že jo, ano. Vinohrady na Mělnicku, takže... Ano. Takhle, no, na Mělnicku třeba na jeden z prvních vinohradů, který byl založený tady u nás, byl na kopci Cecemínu v obci Dřísi. A ten se traduje, to jsem si taky našel v pramenech historických, tak ten se traduje právě, že to je z období přelomu vlády knížete Václava a knížete Boleslava. Se tam založila vinice. No a na husiti, to zase víme z historie, ty bouře vypukly i kvůli hladu, protože byly neúrody, byly deště a tak dále. A když jsem to tomu mladíkovi říkal, podobně jako to říkáš ty, tak já si to zjistím. A pak mi napsal a říkal, no jo, ono to je pravda. A já říkám, kdybyste četli, a četli jste třeba Vlastimila Ondrušku,
To je pro ně moc dlouhý, takový no, bychle. Ano, ten úžasná epopoj, husická epopoj, ono to je 7 bychlí, ono to stojí hodně peněz, ty lidi to nedají. Tak tam to popisuje, proč ty důvody taky byly, že? Ty neúrody, brambory tady ještě nebyly. No a další věc, jak vysvětluješ těm studentům a lidem, nebo s kterými si setkáváš, tu předsudečnou nenávist vůči všemu ruskému? No ale přitom předsudečná nenávist je trestný čin nový. No a? Tak by to měli trestat. A přitom tady je. No, přitom tady je. Ne, to je, já o tom mluvím pokaždé, když máme 9. května nějaké setkání, že jo, projevy. Já to vysvětluju tím, že lidé v průběhu normalizace, některý byli zbabělí a pak sebou pohrdali právě, to je ten koloběh. A oni si to pohrdání přesměrovali proti tomu Rusku, jako pachateli. Jo. Přitom tehdy, kdo chtěl, obstál. Vždyť my jsme téměř vrstevníci, takže víš, že kdo chtěl, tak obstál se ctí. Se ctí a bez ztráty kytičky, jak se říká, ale spousta lidí, zvlášť intelektuálů, si zadala a později se vyviňovala tou nenávistí. Jednak ke komunismu a jednak k dnešnímu Rusku. To je psychologicky zcela zřetelný, tahle ta křivka. No tak já jsem nepotřebovala je nenávidět. Já jsem naopak chtěla se zbavit té skutečného pocitu pře mě v důsledku toho umřel táta, že jo? Takže já jsem to měla osobní a navíc jsem teda podepsala chartu a tak, takže jsem byla v přímém odboji, ale já jsem chtěla napravit to, protože člověk nemůže uprostřed života žít s nenávistí, navždy se zavíčkovat do nějaký předsudečný nenávist. A já jsem si to opravdu odpracovala. A dneska už jsem úplně osvobozená od toho, ale ty lidi si to nedají tu práci. Oni jdou tou nejjednodušší cestou. Tak. Ano, já si mluvím o těch intelektuálech. Ne všichni. No jistě, já mluvím. Ale většina. No. Ale většina, protože pohodlnější bylo, jak mi to bylo řečeno. Držet hubu a krok držet hubu tehdy a, krok, a dneska. A dneska to platí taky. No, a křičet proti tomu. Ale největší, řekl bych, paradox doby je, že proti těm lidem, kteří dneska hlásají pravdu, vystupují tak mladí lidé, kteří za A tu minulou dobu nezažili, narodili se po 90. roce, to už je 30 let, takže to už je jedna generace, 1,5 generace, když se počítá 20 let generace. A za druhé, oni nikdy nezažili pocit, když byli sami proti státu, proti ty státní moci. Proti organizované moci. Ano, proti organizované moci. To mě vždycky Vaculík říkal, když jsem něco chtěla a on říkal, uvědom si, že jsme jedinci proti organizované moci. Měj to na paměti, nedělej víc, než, aby tě nemuseli zavřít. Nechtěj být zavřená. No, protože jsem měla děti, že jo, a tak. Já tam byl 14 dní. No, já jsem tam byla jenom pár hodin, že jo, vždycky. Já kecám, ne 14 dní, abych nemluvil, bylo to přes týden, 10 dní jsem tam byl. Ale já jsem potom netoužila skutečně. Já jsem potom taky netoužila. No, ale dělala jsem hodně, no, ale člověk, který nic neriskuje v době, kdy nejde o život, jo, tak je zbabělej. Přesně tak, ono, totiž ty jsi to zažila na svou kůži, já taky. No. Z celkem dobrýho zaměstnání jsem byl vyhozený a skončil jsem u nákladňáku, ale abych se ti, Lenko, přiznal, já nevím, jak ty máš zkušenost s tou stoletou dobou toho útlaku, aby jsme tak použili... Já to beru jako svobodné rozhodnutí. Já jsem za to rád. Já taky. Já jsem 13 let byl a žil mezi lidmi, s kterými bych se nikdy do kolektivu nedostal. A já jsem se začal úplně jinak a jinýma očima dívat na ty lidi, s kterými jsem se předtím nestýkal.
na ty lidi, jak se tomu dneska strašně posměšně říká, dělnická třída. Mm. A na rozdíl od těch současných, hlavně pirátských intelektuálů, jakoby v uvozovkách, protože oni tam toho intelektuálna moc nemají, tak já si těch dělníků, rolníků a vůbec těch pracujících manuálně nesmírně vážím. Já jsem to zažil na vlastní kůži. No já jsem jako uklizečka v Tylově a pak ve Smetanově divadle, tak jsem se stýkala samozřejmě i s těma kulisákama, protože oni taky ve dne pracovali, že stavěli tu iluzi na tom jevišti a my jsme uklízeli ty papírky od bonbonu na těch balkonech. Protože popcorn nebyl. No ještě naštěstí. Takže to jsme byli takové jako parta, že jo, a když byly nějaký svátky, nebo tak jsme společně slavili a mezi těma uklizečkama, já jsem byla tehdy nejmladší, že jo, tak já jsem tam vedla, jednou jsme šli do stávky, kterou jsme vyhráli a tak dále, že jo. A bylo to pro mě, oni byli starší, i starý vyloženě ty babky, jo, některý. A oni mě brali jako takovou, oni nevěděli, kdo jsem. Já jsem jim to neříkala. Jako takovou mladou matku, která prostě nesehnala jinou práci a tak jakož mě zaučovali ty fíkle. Ono i uklízení má svý fíkle. Já vím. Jo, leštění zrcadel a tak dále. No, tak to naštěstí nemusím, ale luxovat jsem se musel učit. No. No ale když ve velkém uklízíš, tak má to svý fíkle a tohle. Ale já jsem zase přebírala ty nápady. Když jsme něco mohli vylepšit, jo. Takže oni mi vždycky říkali, ta mladá, řekni tý mladý, ať jde za tím správcem a vyjedná tu Takže jsi byla inovační jednotka. Já jsem byla, ano. Dokonce jsem měla jednou projev z prezidentské lóže v Tylově divadle stavovském, že jo, kde šlo o, oni vybírali peníze na Vietnam, jako, jako každý měl dát. A já jsem říkala, ne. Už nedáme nic na tu válku, ani hrsku rejže. To si pamatuju o té hrsce rejže, že mi pak chvíli říkali hrska rejže. A dokud my je budeme podporovat, tak ta válka nikdy neskončí. Musíme říct, že chceme mír a nebudeme je podporovat. A my jsme jako jediný kolektiv nedali peníze. Byl hrozný průšvih. Já jsem v té době... Ale řekla jsem to z prezidentské lože a měla jsem takový dobrý pocit, že mám ty zlatý lvíčky na té tapetě jako pozadí. Jo. Tehdy se ještě nefotilo, každá blbost, tak bych měla hezkou fotku dneska. No to jo. No. Další mimochodem, u té lože, to jsem, nevím, jestli jsem ti říkala, že u toho byla i koupelna a salonek. Ne, neříkala. Já tam a byl tam zvláštní vchod, který byl po takovou balustrádou kamenou z ulice, jo, že se šlo jinudy, protože tam asi byla ochranka u toho vchodu, že? Mm. Takže kdyby prezident chtěl, tak si tam mohl přivízt svou metresu. Jo, například do toho divadla. Mm. No. Mm. To zřejmě dřív byla královská lože, že? Když to divadlo postavili. Takže mysleli na vše. Tak tu vidíš, to ani nevím, já jsem žádný takový den Nobel loži nebyl v Praze. No já jenom pracovně teda. Byl jsem jednou pozvaný do primátorské lože v divadle v Ústí nad Labem, protože to bylo po takové eskapádě, to jsem byl v novinách ještě, a ještě se kupovaly noviny tištěné, takže se těch novinářů ty lidi báli. A tak jako na uklíděnou, tak jsem tam byl pozvaný na skvělou hru Charlieho Teta v podání mýho kamaráda, než už zemřelýho Petra Olivy. A tam žádný záchod a to tam nebylo, to byla normálně jenom lože. Žabaři. Ve stavovském je. Od teda, že si nemusela no chodit. A ještě mu tam nosili na podnosech, že, když chtěl šampus. No, tak to nám tam nenosili. No jo. Lenko, prosím tě, v poslední době ty jsi si zmínila to přijetí toho. On to není zákon, musí to být zákon. Já teď to Zeman podepsal. A tak to, o tom chci mluvit právě. A Zeman se vyjádřil, že takhle, když se podepsal ten zákon o tom, že významný den okupace nebo napadení,
tak se samozřejmě... Ono to jako vzpomínka na oběti. Na oběti. Ale je to, de facto, je to v podstatě jenom jako významný den napadení Ruskem. Dneska se to takhle bere. No ale je tam napsaný 5 státy. Já vím, to si nemohli dovolit už jenom to. No. Ale samozřejmě se ozvala proti tomu Moskva. A já se ptám, co si říkala na reakci pana prezidenta Miloše Zemana. Pro mě byla naprosto nepochopitelná, když řekl, rozšil ho to, že si to ty Rusové dovolili nesouhlasit a řekl, že nepojede na 70. výročí konce. 75. výročí konce. Že si váží, no. A Putin velmi smířlivě odpověděl, že jeho přítomnost bude jako symbolem přátelství mezi národy. Ten Putin se chová velice v glaze rukavičkách. A my občas mě připomínáme vzteklýho trpaslíka, který někomu okopává kotníky, kdo teď naopak potřebuje pochopení. Ale proč to ten Zeman říkal? Mě se neptej, já jsem byla taky překvapená. On to především mohl podepsat s výhradou, že další památní dny, kdy zemřelo řádově 100 000 obětí, a to se nespomíná jako památný den. Já bych mohla protestovat, mě umlátili dědečka gestapáci v Kauničkách při výslechu, protože neprozradil svý v odboji, že jsou druhy, tak je mrtvej. No, já jsem ho nepoznala. Takže jak poměřovat, to budeme kádrovat mrtvý? No právě, já jsem plně stavím za ten tvůj návrh a taky to 16. Tomiovi řeknu. No a já mu ještě pošlu mail, aby to dostal i písemně. Protože toho 15. března 39, začátek okupace, který znamenal 360 000 lidí mrtvejch hned a následně na základě následku na koncentrách vyšetřování, dalších 24 000 lidí do roka potom zemřelo. Ale já bych nic? No, já bych jako památný den, když tam máme toho Jana Husa, tak bych dala popravu českých pánů, protože ono, ty následky po té popravě taky šly do 100 000 těch rodin, které se museli vystěhovat, zabraný majetky a zničený všechno, že? Zničená česká státnost. Takže to je taky přece památný den, protože to byl zvrhlej středověký zločin v novověku. Jo, 1620 už je novověk dávno. A to celá Evropa zírala, co tady blbnou, ty Habsburkové. Takže ale proč? To přesto k tomu Ferdinandovi oni psali. Aby jim dal milost. Ale i jiní králové, například anglický král. No, protože tam ten falský byl jeho zeď. Ten do toho byl zamíchaný. On to chtěl ukázat lidem, takhle dopadnete, když to byl zastrašující čin. A tím začínala tehdejší poroba, že? 300 let. Takže to je sakra památný den. A oni si vyberou jeden, aby se předvedli pánovi, jak jsme poslušní. Víš, mě to u toho Miloše Zemana překvapilo o to víc, že za prvé on už je ve věku, kdy si může dovolit říkat pravdu a prosazovat pravdu, za druhý je ve svém druhém volebním období, už nemůže být zvolený. Nevíme, co zatím mohli mu vyhrožovat. No, to by mu museli vyhrožovat jedině podle mě fyzickou likvidaci. On má slabý místa ve své rodině třeba, tak nevíme nic. Já vím, že ale mohl se z toho nějak vyvlíknout a nebo napovědět nám. Uvidíme. Takhle, já si říkám, Lenko, co ty myslíš? Pojede v tom květnu? Určitě. Já si taky myslím, že to pojede. Jako, to mně připadá takové ponižující, když tohle řekl, že tím ponížil sám sebe, protože jednou byl pozvaný, slíbil to a teď bude dělat okolky. To je, nevím, no. To je 170 milionový stát, velmoc. Ale i kdyby tak prostě vždycky nikdy se netajil svým vztahem k Rusku, který není záporný. K Číně taky ne. No a teď bude jako kvůli jedné reakci, kdy
jako já jsem byla v diplomacii, diplomacie nemůže opomenout takovouhle věc. Oni se museli ozvat. Oni se samozřejmě museli ozývat i kvůli Koněvovi. To je urážka a na to je protokol. Oni jsou povinní to napsat, tu reakci. No a pak už se nemusí z té druhé strany nic. Jo, protože my už nejsme povinní. To už končí. To by se hrálo do nekonečna. Ping-pong ten ping-pong. Ano, ano, ano. Takže já jsem byla překvapená, no ale no a jak říkám, nemáme všechny informace a je složité to nějak odhadnout. Je, já teda neustále říkám, že s mnoha kroky prezidenta Miloše Zemana nesouhlasím. Já jsem jenom normální člověk, on je prezident, takže samozřejmě jeho slovo má váhu, moje ne. A mohu akorát projevit buď souhlas nebo nesouhlas. No. Já jsem třeba například naprosto nesouhlasil. Já jsem naprostý odpůrce naší expediční intervenční armády, která neumí než bojovat za zájmy někoho jiného. A on považuje ty vojáky v tom Afghánistánu za bojovníky za mír. A za Prahu. No, takhle, výborný byl článek Marka Obrtela, který znovu připomněl na Nové republice to bylo a na Sputniku, takže si to můžou naši posluchači najít. Připomněl, že to je 5 let, kdy jim odevzdal vyznamenání a znova to tam odůvodňuje s odstupem těch 5 let. A je rád, že na svém rozhodnutí může stále trvat, tudíž bylo správné. A Marek je jeden z těch, který se mnou byli na tom Krymu. A já jsem byla dojatá, ono to bylo někdy i vyčerpávající, protože to byl poznávací zájezd. Jak on až do večera, my už jsme šli na večeři a on ještě v tom Sevastopolu šel ještě k dalšímu památníku válečných hrdinů, aby jim tam zapálil svíčku, kdy já už jsem fakt nešla. A pak nám přinesl fotky, jaký je to věrný člověk. Že má opravdu v sobě tu ušlechtilou věrnost toho vojáka, který bojuje za něco. Jo, za něco správného. Takže jsem moc ráda, že patří k naší partě. Já taky. Jo, a že to je to člověk, který dokáže formulovat, má neuvěřitelný klid v sobě. Já když jsem ho viděla poprvé, před těmi 5 lety, on měl nějakou přednášku tady v Praze a já jsem tam šla a když to skončilo, tak jsem mu šla podat ruku a říkala jsem teda, já vás obdivuju, pane plukovníku, jak pro ten váš klid po tom všem, co jste zažil. A on říkal, no, už jsem taky po nadřízeném hodil popelník. Jsem říkal, co udělal? A právě v tom Afghánistánu. Co udělal? On říkal, no, chytilo. Na únu. Špatný voják. Chytilo. Jako, do ruky ho chytil. Do ruky, no. Aha, já myslím, jako, chytil ránu. No, ne, nechytil to, no, chytil ale to, chytilo. Tak aspoň ho, na postřeh, no, a že no, pak, jako si to vyříkali. Takže on vypadá klidně, ale není. A tak ono by dneska klidnej. Lenko, další takovou věc, která se vztahuje k, bych se rád toto věděl, k minulému roku, tak to jsou ty médiemi a mainstreamem a sluníčkáři a chvilkaři a to, jak jsou dehonestování někteří vyznamenaní. Ty jsi byla předloni, už musím říkat, jo, vyznamenaná prezidentem republiky. Ano. A letos jste tam byli se Soňou taky. Ano. A byli tam vyznamenaní někteří lidé, například Ivan Vyskočil, a kterému, jestli nás poslouchá, tak mu přeju hodně dobrou rekonvalescenci po operaci. Koleno, jo. A jak jsme se domluvili, já mu budu volat po 10, aby tady mohl vystoupit. A jak jste si říkala na tu reakci toho mainstreamu, jak některé ty vyznamenané strašlivým způsobem dehonestovat. Kde se bere ta drzost těch novinářů, takového šídla nebo kundry a podobných exotů? Já teda to ani nečtu, jo, už ty jejich blitky. Ale to je, oni jsou beztrestní.
No prakticky. Jako my, když jsme coby novináři, kdysi, minulém režimu, anebo i teď vlastně, říkali to, čím jsme si byli jistí a prostě pravdu, tak jsme riskovali. Oni neriskují vůbec nic. Oni si jenom žádají o svůj žolt. To jsou žoldáci. Náměstní pisálkové. Tak co mě budou zajímat? Ty tady byly vždycky, těch je vždycky hodně. Je to ale neštěstí, protože oni ovlivňují hodně velký počet lidí. A to je přesně to, na čem oni stavějí, protože teď se odvolávám na knížku Petra Hampla Poctivost a kreativita. Můžete si ji koupit, vážení přátelé, v knihkupectvích, protože to, co čtu, to je jenom upoutávka na to, já ji přečtu teda celou, ale v archivu to nebude. A můžete si ji koupit, je to skvělý zase. Já jsem to četla. Petr Hampel tam jasně říká, že malá skupina, zhruba 3% lidí, ovládají 97% národa. To jsou ti 3%, ale i světa. To no, platí globálně. To platí globálně. A pokud ti lidé neprozřou, a ti lidé se můžou, a teď se ti zeptám, ty jsi tam měla vystoupení v tom senátu a viděla jsi tam ty lidi, co tam seděli. Teď na podzim, letos už na podzim, bude snad 16, jestli se nepletu, senátorů končit a budou nový senátní volby. Co by si poradila našim posluchačům a vůbec lidem ohledně těchto senátních voleb, který se od samého vzniku senátu potýkají s minimální účastí, s malou účastí? Co by si jim vzkázala, nebo jak to vidíš ty? Takhle já chodím vždycky volit. Protože i když je na výběr jen z mála, někdy ale je ten výběr. Protože tam je v jednom volebním okrsku je těch kandidátů třeba 10. No. A minule jsem volila kandidáta SPD, což byl, teď mi vypadlo to jméno, ten ne Petr Hájek, ale ten druhý. Ladislav Jakl. Jakl, ano. Jakla, který bohužel neprošel, ale normálně bych ho nikam nevolila. Ale prostě z těch lidí, protože mě připadá příliš ironický a tohle a povahově, ale z těch lidí byl jediný, který připadá v úvahu, že tam bude schopen něco prosazovat. No samozřejmě nevyhrál, protože všichni volili ty, co jim doporučil mainstream. Že? Ale jednoho dne ty lidi, a to pak bude rychle, jednoho dne ty lidi si dají tu práci, že si zjistí, kdo je kdo a budou volit ty správný. A ono, nemusí to být 16, ale stačí 10 lidí, když tam prosadíme, tak už ti zamávají tou hladinkou, jo, rozšeřej tu vodičku, protože to je takový rybníček zahnívající. Ale stačí tam 10 frajerů, může to být i žena mezi nimi samozřejmě, který to rozejbou a nebudou mít strach mluvit do toho mikrofonu a pak začnou chodit novináři do toho senátu, budou hledat, kdy kdo vystoupí, budou si to dávat na... a budou tam chodit lidi, tam je bydílko stejně jako ve sněmovně, to málo kdo ví, že do senátu může každý přijít a sednout si tam nahoru a poslouchat to. No tak kdo by to poslouchal? Tak no dneska, kdo by to poslouchal, ale může to být zajímavý v průběhu jednoho roku. Může to být zajímavý. A já bych to brala jako takovou sázku. Já zase říkám jinou věc. Já zase říkám, tady volají lidi po referendu. No. Každé volby jsou referendem. Podívejme se, jak to dopadlo ve Velké Británii, kde ten náš mainstream a ty sluníčkáři a česká televize všichni tvrdili, že kdyby byl teďka nový referendum o Brexitu, takže by Britové už se... A jo, to bylo vlastně. A tohle to referendum bylo. A Boris Johnson jasně říkal, že chce vystoupit už koncem 31. ledna. A podívej, on vyhrál tak, že nepotřebuje nikým dělat koalici. On má naprostou většinu. A tím senátem nemyslíš, že to je stejné referendum o tom, koho my si tam chceme dát? Jestli ty hajzly, kteří tam sedí teď, anebo slušní lidi? Každý volby obecný jsou referendum.
A lidi, kteří nechodí k volbám, nejsou občani, to jsou neobčani. Tak pak si nestěžujou. Když tu politiku, ten malý dílek, který můžou udělat, zahoděj, no a jedou radši na houby, no tak pak ať se do toho nepletou, nám pod nohy, který to děláme. Já vím, ale ty většina těch lidí dělá tu sílu, oni si ty lidi neuvědomují, že i ty pitomý, ten pitomý senát, já jsem proti senátu byl už tehdy, když se uvažovalo, že vznikne, tehdy s tím přišel Kalvoda a tyhle, já jsem proti tomu vystupoval. No to měla být trafika. A byla to trafika, a je to trafika. Jo? A jsem proti němu i dneska, ale zatím není vůbec politická vůle ho zrušit a museli by to odsouhlasit sami senátoři. Já bych ten senát nechala, ale předělala bych to jako čestnou funkci. A to by se vidělo, kdo tam jde. Že by měli jenom poplatky za dopravu, za jídlo a takhle, jo, takový ty, to, co měli dřív. Že by žádný plat za to neměli, jenom ušlej zisk. Refundace. Jako to bylo za minulýho režimu tak, s poslancema. No, a to stačí. A jdou tam lidi, protože chtějí pracovat. To by bylo taky jedna věc, ale druhá věc... To by, myslím, byla nejlepší. Nebylo. Já jsem proti senátu ze dvou důvodů. Za prvé, za dobu celou, co tady senát je, tak jak když to zaváděli, tak to deklarovali jako pojistku demokracie. Ani jednou při ústavních krizích a parlamentních nebo sněmovních krizích nemusel senát převzít roli sněmovny. Protože tady jsou kroky té sněmovně, například ta takzvaná úřednická vláda, ona to je není úřednická vláda, to je prezidentská vláda, protože to vždycky jmenuje jenom prezident, tak je to prezidentská vláda. A senát s tím nic nemá společného. Takže ale zkrátka je a nebude tak dlouho, nebo nebude tak rychle zrušen. Tak já říkám... No já myslím, že kdyby se z toho stala čestná funkce, což je změna ústavního zákona, si myslím. No to je. Tak by ty poslanci jim to mohli pěkně odhlasovat. Jenomže u ústavního zákona... A není to ústavní zákon, to je. Takhle. Senát je zakotvený v ústavě. Ano, ale a není tam o penězích, myslím. Či ne, o penězích. No já vím, tak by to nebyl ústavní zákon. Tak by to byl nějaký jiný. Jiný asi menší... zákon. Jak by to byl ústavní zákon? Kdyby se zrušil, měl zrušit senát, to by byl ústavní to zákon. Jo, ale kdyby šlo o prachy... I v senátu. Ano, ale kdyby šlo jenom o ty peníze, tak by já to, nevím, to... Tak by ta sněmovna mohla rozhodnout o finanční výbor... Nevím, je to určitě zajímavá myšlenka. Určitě by se našla to... nějaká cestička, no. Ale teďka, dokud to je, tak tam musíme dávat my, občani, lidi, krásně to říkal Ezop. Jo, 500 let před naším letopočtem. Když byl v těch dolech, jako otrok, a potom ho tam i zabili právě kvůli těm jeho bajkám, tak on tam říkal v té jedné bajce, že jeden vlk ovládal tisíci hlavý stádo ovcí, včetně beranů, a vždycky sežral, koho chtěl. A kdyby se tam našel jeden beran, který by se domluvil s těma ostatníma beranama, Tak ho udolaj. Tak ho udupou těma nohama. Ten beran se tam nenašel, a i kdyby se našel, podle té bajce, tak ty ostatní by s ním nešli, protože měli zakotvený strach. A to je u nás s lidma. Lidi si neuvědomujou, co mají v tom množství za sílu. Kdyby do toho senátu šlo 60-70% lidí a volilo, samozřejmě to je práce, a jak říkal prezident, zase na druhou stranu se mi líbil jeho projev vánoční, a nebali by se bolesti myšlení, tak ten senát by vypadal jinak. Ale ta republika by vypadala jinak. A to si ti lidi neuvědomují, jakým to lenko prostě no, protože na to je navázaný i další funkce, že? Protože senát volí ústavní soudce a tak dále. Takže by, myslím, i nejvyšší, že? Takže by obměnili se i tyhle ty posty. Jo? Kdyby na tom se, kdyby ten mafuje. Senát nebyla žába na prameni, která brzdí ten vývoj, jo? Která se tam jenom ohřívá tlapit a plní bříško, ale kdyby teda dělal tu funkci, tak by to stačilo.
A mohli bychom měnit ústavu. No, teďka jsme to jasně viděli, když tady Hamáček, aby si udržel ministerský křeslo, tak navrhnul změnu ústavního zákona o tom, že člověk má právo bránit svůj život a majetek ze zbraní v ruce, jako ústavní zákon. No a Senát to zamítá, už potom nejede vlak. A to taky můžou být domluvený. No taky mohli být domluvený, samozřejmě. No, protože to jsou kluci, kteří hrajou spolu a povídají si spolu. No, takže já budu do těch senátních voleb budu pořád říkat, lidi běžte volit a běžte volit správný lidi. Zjistěte si, co to je, který člověk zač. Protože ten senát, když je nenáviděný, tak on je důležitý zatím. Zeptám se tě ještě na další takovou věc. To se bude týkat teď nejenom Koněva, ale i Vlasovců. Když slyším Vlasovci, tak se mi zvedá žaludek. Oni s nich málem udělají hrdiny ještě nakonec ze zrádců. Ano, dvojnásobný. Takže ano, já samozřejmě, že je to příběh, že osud generála Vlasova je téma na film. Jo, to já jako cítím, ale to je všechno. Ale stavět jim pomníky, to je opravdu zvrhlost. Je to zvrhlost, přesně tak. Takhle, co se týče generála Vlasova, tak tam je to jednoznačný. To byl zrádce, který se bál o vlastní život a když ho zajali, místo aby se bránil, tak jako to dělo spoustu těch rudoarmějců, tak on se nechal zajmout a když dostal kudlu nad buď, tak si chtěl zachovat život. Horší tam je s těma vojákama obyčejnýma, který buď měli jít po Prčičetu nebo do tyhle ty armády. Ale oni zradili nejdřív svoji vlast. A potom, aby si zachránili krk, tak zradili svého chlebodárce novýho. Přešli proti němu. Jo, ale tak bylo pár. No, 300 jich tady zahynulo. No, co to je? Co to je? Ale oni bojovali v podstatě jenom jeden den na jednu noc. Kolik bylo mrtvých v našem povstání pražském? Šo? To bylo asi 6 tisíc. Tak to je taky a nejsou jako všichni dohledaní. Nejsou. To je taky řádově jiný. No jistě, ale ne, ten pán v těch křeporích plní nějakou úlohu, hraje nějakou roli, hraje odporně, což asi bylo v popisu práce. Asi. Tak ať se nediví, až se mu něco přihodí. Ale Lenko, podívej se na to, teďka umluvím o ODS. On už teď má ochranku. Jo, no. To nevím. No. Už se bojí. Jestli když Václav Klaus mladší, mám k němu výhrady, ale když tady říkal věci pravdivý a nebyly zrovna tam, co směřuje ODS, to znamená do područí německého Landsmannschaftu, vůbec do třetí, čtvrté říše, tak se nerozpakovali ho vyloučit. Když tam byl jakýsi radní z Jílového, nebo z Jíloviště, tak z Jesenice, Lang se jmenoval, jo. Tak který říká, že by prezident Zeman potřeboval být podříznutý jako svině a to. Tak to trvalo hodně dlouho a nevyloučili ho, jenom mu doporučili, aby mu vystoupil. A teď myslím, se uvažuje o tom Novotným z těch Křepory, že on by mohl postoupit v tom žebříčku, v té hierarchii ODS nahoru. Co si myslíte o té straně? Já si o ní už dlouho nemyslím nic, jako když tam vidím toho, my mu říkáme tchoř, toho pana Fialu, on tak vypadá, že? A když tam mluví tím svým unilým způsobem, no tak co, jako, co je to za stranu? Paní Němcová. No tak to už vůbec, tak jako on ještě tam bude hvězda. Já tvrdím, že pan Hamáček je posledním hrobařem ČSSD a o Petru Novotném z Řepory, pokud se dostane někam do vedoucích funkcí, Petr byl tedy jeho táta, nebo je ještě, Pavel, tak že bude hrobařem ODS, takže nechť postupuje po žebříčku víc. Ne, mě vadí, že ho vzali do té ruské televize. No. Protože to opravdu sleduje miliony lidí. Ano. A když ho tam měli za Šaška. No, ale Šašek může být sympatický. Já vím, ale to je ten člověk sympatický. Tohle není ani Šašek. Ne, to je trapák. No. Já jsem četl na Sputniku v nějaký diskuzi, že na ty Rosia 1,
té televizi tam potom psali, dávejte to na Silvestra, protože takový kabaret se tak nevidí. Já vím, ale oni jsou hrozně citliví. My to nedovedeme pochopit, jo. Ale tam v každé rodině o někoho přišli. Ano. A mnohdy o všechny chlapy. Jo. A do dneška to je jako těžký pro ně. A navíc jsou velmi hrdí na to vítězství. A ve mají chvíli na mají na co. A my bychom jim opravdu měli být vděční, ať nám potom se stalo cokoliv v tom vztahu. Protože tohle, to se nedá smazat ničím, žádným pozdějším třeba zklamáním. Protože tohle dělal ten národ. Každý ten člověk, který tady padl, to není politický rozhodnutí. To je jejich osobní statečnost. A pokud nějaký pohounek odprasat uráží na nejcitlivějším místě tenhle ten národ, který tady zanechal tolik mrtvých, tak ten člověk podle mě nepatří vůbec do žádné funkce a maximálně může zametat ulice. Co si myslíš o lidech těch řeporích, že si ho zvolili? Oni takhle, tohle netušili zřejmě, když ho volili. Ale tušili, on už tohle to dělal, když byl v tom bulváru, co zkrachoval. Tak kolik mají řeporí voličů? Asi přes 4 tisíce. No jo, ale voličů třeba 3. Z toho přišli 2000, no, z toho 1000 jeho kámošů z hospody, takže ono se to nasčítá. On se dostal do toho sedmičlenného zastupitelstva, no, a ty si ho zvolili jako starostu. No, no, no. To zastupitelstvo, no, se to volí. Tak to svědčí o nich. O nich, no. Ona tam byla taky mezi nimi ještě jeho sestra, že jo. No, tak to je rodinný klán nějaký. Je to taky rodinný klán. Jinak ty jsi zmínila, či v každém, tyjo, úplně na konec toho našeho prvního povídání, já jsem tady viděl video z Moskvy, Nesmrtelný pluk. No. Já jsem se koukal asi hodinu a pak jsem se tam dočetl, že ten pochod trval 7 hodin. No, já jsem byla v Nesmrtelném pluku v Petrohradě a ten náš pochod Petrohrad má jenom asi 5 milionů obyvatel. Tam bylo necelý milion lidí v tom průvodu a trval 3 hodiny a něco. A to jsme šli rychle po tom Měvském prospektu. A hrálo se a zpívalo a volá, já jsem o tom psala, že? A bylo to úchvatný pocit. Já to množství těch lidí, no, říkám, každý dnes fotku toho pořítal. No ano, takže těch, že to je vidět. Že to je, ano. To je řeka lidských tváří. A vzpomínek, no, a úcty. Ano. A my tady pohrdáme tímhle národem, no, my který ne, nám, my ne, jako myslím, no, my někteří, které bez jejich obětí bychom tady dneska nebyli, protože kdo zná z těch sluníčkářů a kor z těch mladých, kdo zná projekt Vanze, nebo schůzka ve Vanze, kde Reinhard Heydrich přišel s řešením Čechů. No, a navíc pan Novotný je Žid, pokud jsem slyšela. Takže ještě to, že plive na hroby svých soukmenovců. Ano, ano, svýho národa. No. Je to neskutečné, co se v tomto státě děje, Jelenko. No, je ale úplně poslední otázka předtím. Je to určitě přechodný obdobě. Tak, já jsem se chtěl zeptat, jestli jsi přesvědčena o tom, že ten český národ prozře v takové míře, aby to těm hajzlům v těch volbách nandal. Abychom konečně měli vládu, jakou si ten stát a národ zaslouží. Jsem opravdu potěšená, když vidím, jak prozírají mladí lidé. A to je náš úkol. Do ten den, když máme možnost někomu něco vysvětlit a dělat to s klidem. Trpělivě. Trpělivě. Je, ono je to jediná cesta. A oni ty lidi, já jim vždycky řeknu, ale to si přečtete v mém článku a je to tam a tam. A oni si to pak najdou a tím pádem si přečtou i ty články vedle, který psal někdo jiný. A takhle je navigovat pomalu. Už jsem jako probudila pár mladých lidí a oni si to pak řeknou. To je už pak geometrická řada. Oni třeba nahlas se k tomu nebudou dlouho hlásit, protože mají takový ostych, že by porušili nějakou partu v uvozovkách. Ale takhle vznikají, jo, ty charaktery se projeví. To podhoubí statečných lidí. Já, ano, jsem v tomhle opravdu optimistická. Opravdu jo, protože vím, oni nemají nižší IQ.
oni jenom jsou méně vzdělaní a mají neúplné informace, často záměrně zkreslené, ale mladý člověk je hloubavý a zvídavý a rád se dovídá věci, které trošku jakoby nejsou košer, jo? Který jsou proti tomu proudu, protože každý je ve své duši, především kluci, rebel. Jo? Takže oni, já jim to vidím na očích. Tak to je dobrý, protože já mám takovou reakci od jednoho mladíka. A i v metru občas mě oslovujou mladí lidi. Buď ráda. No. To buď ráda. No, říkaj, vy jste paní Procházka. Říká, že kvůli svému přesvědčení s ním nemluví bratr a rodiče. Ale oni to ustojí. Takže, vážení přátelé, už tady vidím, že píšete SMSky, takže my si dáme teď do 4:15 přestávku s Lenkou a po 4:15 se dáme do, nebo Lenka spíš, do odpovídání na vaše otázky. Já teď si pustíme Ortela, Tomáše a jeho defenestraci, abychom věděli, co s těma lidma, který nám teďka vládnou, máme dělat. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce a vy právě teď můžete na Lenku Procházkovou i telefonicky, i SMS-kami pokládat otázky na známé telefonní číslo do studia Beta Svobodného rádia 731 720 756. A já tady vemu první naši otázku, kterou jsem dostal, nebo spíš příspěvek. Dnes před 18. hodinou přelétalo přes Českou republiku několik desítek letadel v jedné přímce a pravidelných rozestupech. Najednou bylo vidět kolem 20 letadel ve směru na východ. Na radarech nebyly vidět. Tak předpokládám vojenská letadla amerických šmejdů. Psal nám M. Chmel. Tak co říkáš, že se to ani u nás nepsalo, že se to tady takhle a nepíše? No, protože máme odsouhlasenou smlouvu, že se to schvaluje en bloc. To znamená nikoli v jednotlivý přelety, ale na rok dopředu všechno. A neregistrují se ty přelety vojenských letadel? Proto na těch radarech, co jsou, tak nejsou zaznamenaný. Ale 20 letadel, Lenko, co, to asi zase někde vyhrožujou. Je to špatný. Mně se to nelíbí. Já mimochodem, určitě to víš, co říkáš tomu, že na letošní rok 2020, pardon, má ministerstvo obrany naplánováno 60 vojenských cvičení. Na to. Nebylo řečeno. Jenom 60 vojenských cvičení, vojenských, na našem území, z toho 5 bez účasti české armády. No tak to je na to, šo? No jistě, to bylo. No. Ale 60 za rok. Teda podle Martina Kollera, to jsou i třeba štávní cvičení a takovýhle ty, no ale stejně 60. Nezdá se ti to, že tady bude permanentní cvičení celý rok? No a našich vojáků tady ani... Tolik není, vy. Není, takže to bude bez jejich účasti. No, bez jejich účasti pětně. Hele, máme tady telefoná, tak si vezmeme. Já to vemu. Tak, dobrý večer, slyšíme se? No, a ono mi to vypadlo. Takže prosím posluchače, aby zavolal ještě jednou, protože to nějak vypadlo, anebo to nevydržel. Zkrátka to není slyšet. Tak, já se podívám ještě na další teda. Tak, teď se to něco ozývá. Ne, takovému SMSku. Přeji hezký večer vám, pane Vladimíre a paní Leničko Procházková. Předem vám chci popřát do nového roku vše nejlepší a teď vemu ten telefonát, teda pak to dočtu. Dobře. Tak, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, Jirka z Varu. Zdravím. Zdravím paní Procházko, zdravím pane Kapal, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, abych byl rychlej. Na ty mladý
tou ekopolitikou, to je strašný podvod z EU. Jako oni nespoléhají ani na tu zelenou energii. Tady se sypou vagony eur do dostavby fúzního jádra. To je druhý nejdražší projekt po vesmírné IS. Jo? A Nord Stream 2 a tenhle ten ITER fúzní, to je monopol na energie z Německa. Jo? A to, co se dobře stalo, ten Trump zamítl pomoc Ukrajině. Ukrajina směřuje tím pádem jakoby k Rusku. Plynovod na, nebo ropovod na směrem přes Ukrajinu do V4, to je jednoznačně podpora V4 energetická, aby nemohla mít monopol tamhle Nord Stream 2. Jo? Takže takhle se tady hraje prostě. Jo, tak děkuji, budu poslouchat. Hezký večer. Děkujeme. Tak co k tomu? Co říkáš? No, tak je to politika. Tak tady pán hovořil o tom, že podepsal, ano, Putin podepsal se Zelenským, nebo respektive ruská strana a Ukrajina, podepsali smlouvu na letošní rok o dodávkách plynu především. No. A zaplatili nějaký peníze Ruská federace, který ji dlužila. A ano, je to pravda tím, že se bude přes Ukrajinu tím transitním plynovodem, tak sem půjde zase do států Evropy ten plyn, ale ten Nord Stream 2 není proti nám. Ten Nord Stream 2, ten byl především kvůli obstrukcím Ukrajiny, aby se vyhnul Ukrajině. Ano. A v podstatě tam ale to udělala americká administrativa, že uvolila sankce na všechny firmy, které to tam dělali. Tam zbývalo 80 kilometrů a švýcarská firma Allseas se tak podělala, protože dostala výhrušný dopis. Ale největší sranda, Lenko, co říkáš tomu, že ta sankce měla platit až v termínu, kdyby to bylo bývalo hotovo. A oni přesto, ty Švýcaři, se báli a nechali toho. No, takže se to sice prodlouží, ale Rusko si to udělá ze svých zdrojů, říkali, že jo. Tak máme tady další hovor, tak já ho vemu. Dobrý večer. Slyšíme se? Ho? No, povídejte, můžete mluvit. Dobrý večer, vážený pane Kapalé. Dobrý večer, paní Lenko Procházková. Dobrý večer. U přístroje je Pepek z Podolí. Zdravím, Pepku. A já bych se měl dotaz na paní Lenku. Já jsem teď nedávno znovu objevil českou komedii Naše bláznivá rodina, kde scénář napsal paní Lenkováš pan Tatínek. A tato velice krásná komedie je pro diváky, pro posluchače, jenom připomenu, že je prokládána takovými vtipnými a moudrými glosami. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli náhodou tyhle ty glosy vlastně nemají vaše autorství, protože v době, kdy váš pan otec tenhle ten scénář psal, taková mohlo být tak nějak mezi těma 15-16 lety, ano. Tak jestli vlastně jejich autorství není vaše. No. Já budu poslouchat vaši odpověď, děkuji za hezký pořád. Děkuji. A moc děkuji, že jste zase přišla na Svobodné rádio. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. No tak to je takový málem zapomenutý film, velice svižný, hraje tam Menšík, paní Scheinflugová ještě a Jirásková, hraje tu maminku a dvě holky, puberťačky a samozřejmě, že v té době, když to táta psal, tak my jsme byli v tom pubertálním věku a měli jsme, jako děti mívají, velmi kritický pohled na ty rodiče, takže jsme si občas jako vyměňovali poznatky o těch rodičích, takže ano, opravdu čerpal ten tón, nikoliv ten obsah těch našich připomínek a je to takový rodinný film, který řeší nějaký jako zdánlivý problém s těmi rodiči ve vztahu, ale poenta je v tom, že ty rodiče
čekali další dítě a ty děti se bály, že jde o něco jiného a že se třeba chtějí rozvádět. Hmm. Takže to je takové spojenectví těch sester. A s těmi autorskými právy to je jak? To ještě bylo pod jeho jménem, takže máme za to nějaký drobný, když se to vysílá. To je asi 7 korun. A protože jsme 4 dědičky, no tak... Ale tak je, před těmi Vánoci je každá stovka příjemná. A hlavně jsem ráda, protože všechny ty filmy byly kvalitní, jak obsahově, tak formálně, tak jsem moc ráda, když se vysílají a mám vždycky radost. No, moje vnučka je má ráda. Mm-hmm. Takže tady teď tu SMS-ku. Přeji hezký večer vám, pane Vladimíre, paní Leničko Procházková. Předem vám chci popřát do nového roku vše nejlepší, hodně úspěchů ve vaší skvělé práci, kterou pro nás děláte, zdraví a rodinnou pohodu a zdravím i vaši vnučku Izabelku. Ano, děkuju. Ať se jí hodně daří ve škole. Pozdravím a přáním vše nejlepší k novému roku vám všem na Svobodném rádiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. A v květnu se těším na viděnou. A teď ten dotaz. Chtěl jsem se zeptat, zda už nevíte, kdy bude další setkání v Příčovech u Sedlčan. V loni mě to nevyšlo, byl jsem krátce po hospitalizaci s dalším infarktem. S pozdravem Leoš Budský a díky za odpověď. Tak nevím, ale vím, že se to chystá, takže to bude zřejmě zase začátkem léta. Teď se chystá nějaká akce právě v hospodě na Slamníku a to je ještě v lednu a to je nějaký večírek rebelů, tak jsem zvědavá, co to bude. Asi tam bude kapela i, a že to bude spíš takové popovídání si. Jasný, jinak co se týče Příčov, tak já v tom přes příštím týdnu chci oslovit a pana Petra Hampla, ano, aby tady zase vystoupil, protože příští týden mám už plnej. A tam ta otázka bude na místě, protože Lenka Procházková byla vystupujícím hostem, ale nebyla organizátorkou, když to Petr Hampl je jeden z organizátorů, ano, vedle paní doktorky. Takže tam otázka může na něj. Ale už jsme se o tom s Petrem bavili a on říkal, že to plánujou zase, že by se to tam stalo. A doufám, že bude lepší počasí. Já taky. Že ten liják byl teda strašlivý. No, s tím jsme nepočítali. No to, že nás tam přišli rušit takový ti místní... Duháci, ano, tak to bylo úsměvné, ale ten déšť trošku byl mimo plán. No, protože chvílema to nebyl déšť, ale slejvák. To byl slejvák. Naštěstí tam byl ten stán. Ano. Takže já doufám, že i letos se bude v Příčovech konat setkání vlastenců napříč různými názorovými proudy. A já se tě chci, Lenko, zeptat, než dostu k tomu, jak jsi si hodnotila ty Příčovy, protože tam byl na jedné straně třeba specificky orientovaný Petr Žantovský a vedle něj, nebo jindy tam vystoupil Martin Konvička, který stojí úplně někde jinde. Na druhé straně si vystoupila ty a přitom velký zastánce katolicismu pan Alexander Tomský. A přesto se tam sešli. A Semín. A Michal Semín, ano. On je vynikající. Ale tak já... Já si myslím, že to je v pořádku. Já jsem to hodnotil velice kladně. No, já v podstatě nemám nic proti katolické víře. Já mám něco jen proti katolické církvi a její hierarchii a její nenažranosti, té hierarchie. Ale proti běžným katolikům vůbec nic nemám. Protože každý člověk se narodí do nějaké rodiny a je vychováván v nějaké tradici. A ne každý je schopen se vzepřít a proč by neměl pokračovat v té rodinné tradici. Ale na druhé straně by měl vědět, že těch názorů je víc a to i na víru a měl by být tolerantní. Přesně tak. Teď jsme viděli video, já nevím, jestli jsi to viděla, jak papež František, lžipapež, protože to není papež katolický, ale antipapež prosazující islám, tak jak ho držela nějaká čínská křesťanka a on ji tam dvakrát mlátil přes ruku, ale ten výraz v obličeji mě zarazil.
Ta situace byla samozřejmě i z její strany dost, řekla bych, neopatrná, protože papežovi je přes 80 let a ona ho táhla za ten rukáv a on zakolísal. A zřejmě jako starnoucí nebo starý pán byl nervózní z toho nečekaného pohybu, takže jí vztekle uhodil přes tu ruku. Měl se zachovat trošku jinak. Měl jí napomenout, říct pro Boha, co to děláte, teď vidíte, že jsem vratký, nebo něco takového, a ona by se omluvila a tím by to bylo vyřešeno, ale on nepřekonal ten úlek. Takže jako bylo to pro mě hodně překvapivé, když pro mě taky. Papež někoho udeří. Ano, pro mě taky. No. Takže teď jdeme na další otázku. Jinak ještě se vrátím k tomu papeži. Já osobně jsem přesvědčen a jsem v souladu s byzantským patriarchátem, který opakovaně tvrdí, že papež František je lži papež, že podle písma svatého a kanonického nějakého zvyklostí člověk, který popře Krista a popře tu víru, tak je heretik. A heretik přeci nemůže být papežem. A on, když řekne, že islám patří do Evropy jako náboženství, no tak, ať se na mě nezlobí žádní katolíci, ale tohle to by křesťanský představitel nejvyšší říkat neměl, protože islám přeci nemůže nikdy kooperovat s křesťanstvím. Já teď sleduju tvůj nádherný seriál o křižáckých křížových výpravách, i když je z toho jasné, že mnohdy byly kvůli kořisti. Ano, ano. Takhle tak to tam uvádějí prameny, ale ano, jistě. Tak přesto islám byl od věky nepřítel. Ano, ano. A tím vlastně začaly, že, ty výpravy. A zase to, že pak byly proti buřičským Čechům, to je druhá věc. Ano, to byly. To byla jako vnitřní politika. To byla vnitřní. Ale tohle byla obrana proti vnějšímu nepříteli. Tak Ten seriál, jak jsi ho zmínil, vznikl hlavně, protože se začaly objevovat názory teď u našeho mainstreamu, že křížové výpravy byly útokem na islám, že to nevyprovokoval islám. Jako kdyby tam nebylo předtím křesťanské území. No. Tam bylo křesťanské území, které proto jsem to začal dělat, ten seriál. Ještě dvě pokračování jsou. Už se těším. No. Je to hrozně zajímavé a já tě velice obdivuju, protože to musí být, to nemůžeš hledat jenom na internetu. Ty máš určitě i spoustu knih. Za prvé knížky a za druhý hledám i v jiných archivech, ano. A tak dál. Jo. Je to hodně velká práce. Jseš hledač. Jsem hledač, opravdu. Ano. A ono největší sranda je, že to musíš nejdřív vyhledat, napsat si to a pak to sestylizovat tak, aby to bylo poslouchatelné. Ne, je to hodná, úžasná velká práce. No. A je vidět, že tě to velice baví. A že člověk je stále mladý, když se každý den dovídá něco nového. No tak já ti můžu říct. I z té historie, že? Nejenom o té současnosti. Ale i z té historie. No. Je možná na sebe prásknout, že já tady něco objevím. Já jsem třeba nedávno objevil v univerzitní knihovně právě o těch křížových výpravách věci, které jsem nevěděl ani z kníže. Ano. Tak jsem to tady honem rychle si to napsal a utíkám dolů Soně. Říkám, Soňo, představ si, oni ty ženský manipulovali těmi chlapy už v tom středověku na těch křížových výpravách. Jo, to byl ten Ludvík 12. A dokonce mu vyhrožovala, že se s ním nechá rozvíst, tak on toho jejího milence. No, to bylo krásný, tenhle díl. A nakonec ona se s ním stejně nechala rozvíst, jo, papež je rozved. Já to všechno vidím už jako příběhy na plátně, jak by to byly krásné filmy. No, to jsou věci, ale drahé, to se těžko dá. To jsou ty masové scény. No. Takže já se omlouvám Pepovi ze severu, že jsme se tady rozpovídali. Pepo, zavolejte ještě jednou, já vás vemu. Ale předtím řeknu ještě tady, přečtu SMS-ku. Dobrý večer, paní Procházková. Dnes jsem někde četl nebo slyšel nádhernou glosu či otázku Petra Hampla. Když nás to zlé a agresivní Rusko tak strašně ohrožuje, proč tedy nikdo neorganizuje prostředky civilní obrany a proč nám ještě nerozdávají plynové masky? Zdravím oba a všechny posluchače
zlé, živé, stvavé, proruské a nekorektního rádia Petr z Dětkasu. No, děkujeme za pozdrav. Tak proč tady neorganizujou? Ne, oni vůbec neorganizujou civilní obranu. Ať už proti čemukoliv. Takže kdyby se něco stalo, nedej bože, tak já ani nevím, co bych měla dělat. Tak ono to je... A pokud si to neudělají ty rodiny mezi sebou a ta naše domobrana a všechny ty spolky, tak ty lidi budou úplně bezmocní. Ale ono to je plánovaný. Ano. Nejdřív zničit obranný schopnost, když mluvíme o tomhle tom, takže se zničila naše armáda se základní vojenskou službou, která byla obranný schopná. Udělá se expediční operetní sbor. No a samozřejmě se přestane dělat civilní ochrana nebo civilní obrana, aby ti lidé nevěděli, jak se mají zachovat, kde co mají hledat a tak dále, protože nás potřebují zničit. A už od dob Jindřicha Ptáčníka usilovali Němci o zničení Slovanů. Jako národnou, nejenom nás Čechů, ale Slovanů. Bismarck v tom pokračoval, Hitler a teďka se snaží o to Merklová. Zničení Slovanů. A jako kost v krku jim tam uvázlo Rusko. A já doufám, že je udusí. No a ona i ta první republika, když se podíváš na tu mapu, tak vypadá jako rybí kůstka, která uvízla v krku. To je pravda. Tak, Pepo, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se. Ahoj. Strašně špatně, ale vy mě asi slyšíte. Jo, jo. Zdravím Lenku, ahoj Lenko. Ahoj. Všechno nejlepší do nového roku. Taky, hlavně, taky a všem, celé rodině. Zdravíčko. A chci se tě zeptat, prosím tě, já jsem se totiž minulý parlamentní volby vsadil s jedním o 20 let starším kolegou z práce, že do dalších parlamentních voleb se EU rozpadne. Takže mám ještě rok a půl a jak to vidíš? Protože teď je Brexit, pak už zase jsem někde se dočetl, že se na to chystá Španělsko a další země, tak jestli mám šanci vyhrát. No. Děkuju. Pepo. A budu poslouchat. Jo, jo. Moc hezky. Ahoj. Pepo, doufám, že ses nesadil o moc peněz. Protože si myslím, že rok a půl uteče jako voda. A že se to nestihne, pokud se nestane nějaká velká katastrofa, kdy se to rozpadne samo na součástky. A to zase nechcem. Tenhle způsob rozpadu. Že? Protože to by byl velký chaos a na ten nejsme připravený. Takže Pepo... Asi prohraješ, no. Ale jsou v životě jiné sázky, zajímavější, takže sázet na něco, co nemůžeme ovlivnit, víš? My to asi tohle moc neovlivníme teďko. Takže... No, fakt, že Pepa použil argument, protože Španělové, konkrétně Katalánci, se chtějí dostat ven z toho obručí. Finové... už se jim to nelíbí. Kvůli tomu, aby neodešla Itálie, museli pučem odstranit Salviniho. No a teď dělají velký nátlak na V4. Jak víme, tak na Slovensku se jim to díky Serešovi a jeho loutce Čaputové podařilo. Takže tam bude takovej jeden negativní vliv v té V4. Takže já se domnívám. Já jsem přesvědčen, že se EU rozpadne. No, já taky, ale tak rychle to nebude. To asi ne, ale my se toho dožijeme. To no, se nebojím. Byl bych rád. No. Tak teď tedy tu otázku, proč by si řekla, to už jste vlastně odpověděli, to, že se neorganizuje ta civilní ochrana. Tak vemu další. Zavím do studia. Nejprve velké uznání paní Lence Procházkové za statečnost za minulého režimu i toho současného. Myslíte si, že máme dnes ještě souboru slova, nebo se vracíme někam před rok 89, kdy se uznával a propagoval pouze jediný oficiální názor. Mám dojem, že ČT nedává příležitost zaznít takovým názorům, které je možné slyšet pouze na alternativě. Co s tím lze dělat? Děkuji, Hana z Jižních Čech. No, paní Hano, zdravím vás. Máte pravdu, že opět tady se uznává nebo je doporučován jeden jediný názor a všichni, kteří mají
jiné názory, tak se mohou vyjadřovat pouze na těch internetových serverech a podobně, ale těch nezávislých médií už je poměrně dost. Samozřejmě Svobodné rádio vede v tom maratonu, ale myslím si, že každým dnem přibývá posluchačů, ale i čtenářů té alternativy a že bychom měli, dokud máme ten internet jakž takž svobodný, i když víme, že sociální sítě už jsou kontrolované a podobně, tak ta média ještě pořád fungují nezávisle, tak bychom měli právě vykonávat takovou tu tichou poštu, jak říká Vladimír, a vysvětlovat svým známým a přátelům, ať své informace získávají i z jiných zdrojů, než je pokrytecká Česká televize. Já na ní nemám už nervy, já si někdy pustím zpětně komentáře události, když vím, že tam je někdo, jehož práci sleduji dlouhodobě, tak se na to podívám. Nebo když pan Valenčík popíše nějaký ten pořad, tak si to ověřím, jestli je to tak. Ale jinak už se na to vůbec nedívám a myslím si, že ani televize Barrandov už není to, co bývá. Právě není. Že už taky nějakým... Sklouzla do mysli. Sklouzla někam. Ano. Takže tím víc musíme se zaměřovat právě na ta internetová média. A jinak, paní Haně z Čech, co s tím dělat? Já to říkám neustále, jednoduchá odpověď a jednoduché řešení. Až budou volby, a to už budou na podzim do kraje a do senátu, tak jít masivně k volbám a volit ty politiky, kteří chtějí i s tou Českou televizí něco udělat. Podívejme se, stačilo, aby teď poslanecká sněmovna neodsouhlasila výroční zprávu za rok 2016 a 2017. To stačilo, aby to neodsouhlasila. No. A podle zákonů by padla vedení České televize i rada České televize a mohlo by se tam... Jenomže to odsouhlasili. Jenomže to odsouhlasili. A to vlivem hlasů, ano. Ano, přesně tak, proto říkám volit lidi, kteří prosazují, aby to takhle nebylo. Ano, ale abychom je mohli volit, tak si to musíme nějak říct. A právě si to můžeme říct prostřednictvím těch sociálních sítí a těch alternativních médií. Ano, a hlavně bez informací. Bez správných informací se člověk nemůže rozhodnout správně. Rozhodne se chybně, protože netuší, že je s ním manipulováno. Tady mi někdo napsal, zámek Příčovy 15. srpna 2020. Bylo mi ctí, že jsem tam mohl být, ale nepodepsáno, takže nevím, kdo nám tu čest, nebo tobě a dalším vystupujícím, kdo tu čest tady dáje. 15. srpna. To bylo. 2020 píše. Takže to je zřejmě datum příštího setkání. Zámek Příčovy 15. srpna 2020. Bylo mi ctí, že jsem tam mohl být. Tak člověk asi si myslí, že nám dává datum do tohoto roku a že spojil to v jednu zprávu. Asi. Ale říkám, zjistíme to přes příští týden od Petra Hampa. Ještě to daleko. Je to daleko. A jinak samozřejmě my jsme byli taky velice rádi, že jsme z toho dělali přímý přenos. No. Protože jak se to uvidělo z té Novotného lávky 16. listopadu, tak ani televize Raptor nevysílá všechno, úplně všechno přímým přenosem a něco nevysílá vůbec. I když tam ty kameramani jsou, takže proto to vysíláme my a my to vysíláme tak, jak to bylo, bez jakýchkoliv cenzur a postřihování. To znamená, že vysíláme i názory a vystoupení lidí, se kterými třeba nemusíme souhlasit, ale mají právo to říct. Určitě. Pane Kapale, díky moc za pozvání úžasné paní Procházkové. Rozhovor dává optimismus a naději. Díky, tento rok pro nás všechny. Píše paní Marie z Prahy. Tak. Paní Marie, já opravdu mám pocit, že v tomto roce se budou dít závažné změny a to i díky nám,
nám, tedy vlastenecké, vlastenecké části, která se bude stále rozšiřovat. Protože člověk, který nemá vlast nebo ji nectí, tak nemá svoji identitu, je ochuzen o jeden významný rozměr svého života. A ty lidi to samozřejmě cítí, takže mnozí rádi se k nám přidají, si myslím. Tak teď tady mám další dotaz. Dobrý večer. Paní Lenko Procházková, co říkáte na to, že se k vlastencům hlásí lidé, kteří žijí už řadu let v zahraničí jenom kvůli tomu, že tam mají lepší platy? Mně se to zdá podivné, píše Ludvík. Ptá se Ludvík. No tak motivy těch lidí jednotlivé neznáme. Já nejsem typ člověka, který by dokázal opustit svoji vlast, protože jako spisovatelka si myslím, že musím sdílet osud svého národa. Ale to jsem já. Ale pak jsou lidé, kteří to udělali třeba v době normalizace a kteří se pak vrátili. Kteří opravdu jenom přečkali tu dobu, mnozí teprve studovali venku nebo si získali nějakou profesi a pak se vrátili a žijí mezi námi a jsou velmi dobří vlastenci, znám jich řadu. Ti, kteří jsou tam dnes kvůli větším vidělkům, tak si myslím, že už mají jednu nohu nakročenou zpátky, protože pokud žijí v západní Evropě nebo v Americe, tak cítí to nebezpečí, které tam čím dál hostne. A samozřejmě, pokud už jsou staří, tak už se jim asi nechce znova balit kufry. Ale myslím, že se k nám budou vracet nejenom naši krajané, ale i lidé, kteří tady budou hledat ochranu, a to budou třeba Němci. A to se děje. A to se děje. Já mám sestru, která dělá průvodkyni po Praze a ona ví, že ty Němci bohatší už si tady kupují byty nebo nemovitosti, protože předpokládají, že přijde chvíle, kdy se tam opravdu budou cítit velmi nebezpečně a budou chtít dožít v klidu někde. No ano, můžu ti to jenom potvrdit z vlastní zkušenosti. Já jsem hovořil se dvěma Němci, oba dva to byli ajťáci, kteří pracují nezávisle. Oba dva si koupili domy v České republice a to ještě v odlehlých částech, kde nepředpokládají, že by se tam ti muslimové dostali, protože ty jdou do větších měst, takže už se to děje. Když jsem se jich ptal, proč, oni říkali, v Německu už se nedá žít. Ono je taky jde o ten pocit, že to ponižuje třeba. Že nejenom, že se cítí ohroženě, ale že je ponižuje, že opět nějaká paní kancléřka jim nařizuje, co si mají myslet. A co smí a nesmí. A co smí a nesmí. Já jsem nedávno narazila na moc hezké přísloví, které se mi strašně líbí. A to zní, chceš-li říkat pravdu, měj koně ve vratech a nohu ve třmeni. Což je nádherná představa, jo? Vykřikneš pravdu a odjedeš. A to může být případ těch lidí evropských, kteří prostě nechtějí mlčet, ale doma nemůžou tu pravdu říkat. A tam už jsou na to i paragrafy. Paragrafy, ano, je to pravda. Tam už jsou zavíraný lidi pro názor. Mimochodem, na Slovensku byl první politický proces proti šéfredaktorovi časopisu, který se jmenuje Zem a věk. A ten dostal 4 000, on citoval slovenské klasiky Ludovíta Štura a podobně, ano. Další dva. A ten někdo ho udal, byla mu udělána asi před rokem domovní prohlídka, kde ráno v 6 tam přišli ozbrojenci a mířili na jeho děti samopalama a udělali mu prohlídku, sebrali mu počítače a důkazní materiál.
Někdo ho udal prostě. Ale on za ten článek. Ale trestat za citaci klasiku? Rostas se jmenuje, Tibor Rostas. Mm-hmm. A on za tenhle článek dostal pokutu 4 000 euro anebo 3 měsíce natvrdo. Mm. Ještě se odvolal teda. A pan Harabín byl na tom soudu, velmi ho hájil a v tom soudním sále bylo asi 18 ozbrojenců a ten pan Harabín na ně křičel, koho se bojíte? Štúra? Štúra se bojíte? Na ty vojáky křičel, na ty ozbrojence. No a tohle je první případ, kdy někdo je odsouzený za to, že citoval klasiky. Na Slovensku je cena, státní cena Ludovíta Štúra, jako je u nás T.G. Masaryka, ano. Tak tam je tohle. A jeho citace jsou trestný. Kam to spěje? U nás byla jinak taky, soudní proces ještě nevypukl, ale je obžalovaná nějaká paní, že na Facebooku napsala, když přepadli nějaký ty teroristi něco, takže by je měli upálit, jo, za to, co udělali. No a za to ji taky udalo to Pravda a láska, to ministerstvo toho Jandy, pornoherce Jandy a paní Romancovové, která je původem, já nevím, odkud, snad z Ruska, nebo její manžel je z Ruska, podle jména. A hrozí taky až 3 roky, buď podmínka, pokuta, ale to je věc trestní, teda řekněme, soudní proces za názor. Ano. To je, jako by to bylo za inkvizice. A ten soudce odůvodňoval na tom, v té Bratislavě ten rozsudek a říkal, že nejde o to, že citoval toho Štúra, ale že se s jeho názorem stotožňoval. To je to tež. No. Stotožňoval. Je to opravdu, je tak to paradox. Tak já, když budu citovat Havlíčka Borovského, tak... Tak tě zavřou. No. No tak zatím u nás se to ještě neděje. Ale je k tomu nakročeno díky tomu. No, od toho máme ten paragraf o té předsudečné nenávisti. Ale ono to je v podstatě dvousečný, Lenko. Co když někdo dá trestní oznámení na některé novináře, kteří předsudečně nenávidí Ruskou federaci a neustále na ní dokonce lživě zvrací. To je přece taky předsudečná nenávist. No, ale teď víme ten soud, který řešil pak ústavní soud, jak ten v Ostravě nebo kde, ten hotelier neubytoval ty Rusy, protože odmítli podepsat prohlášení, že připojení Krymu byla anexe. Ano, ano, ano. A ústavní soud řekl, že to je právo toho hoteliera. A na druhou stranu ústavní soud potvrdil rozsudek, odsuzující rozsudek dalšího hostinského, který nechtěl vpouštět do svého soukromém baráku, do svého lokálu cikány, protože mu opakovaně vymlátili hospodu asi 3x za sebou a oni ho zažalovali pro diskriminaci a ústavní soud dal za pravdu tomu soudu. Takže zase právo na dvě straně, dvojí metr. No. Tak, vemu další otázku. Zdravím pana Kapela a paní Procházkovou. Jaký je její názor, tedy paní Procházkové, na to, že prý má Česko zaplatit 14,5 miliardy Diag Human, jak hodnotí osobu zrádce Kalvody a Kalouska. To jsou kamarádi, kamarádské stavy, nebo vztahy. No, tak na tohle by měly být paragrafy. Ano. Jinak, co se to týče, platíme my. Co se týče té kauzy Diag Human, já jsem o tom tady měl pořád, kde se vrátí. A v podstatě toto neodsoudil náš soud, ale švýcarský, jo. To byla ta arbitráž. To byla ta arbitráž a je to v podstatě je to podvod na český stát, protože ten pan podnikatel Šťáva, na kterýho je mimochodem v Německu vydaný zatykáč, a divím se, že se může pohybovat volně po Evropské unii, protože není vydaný mezinárodní, tak ten to takhle dělá v několika státech, aby jenom z těch států vydal peníze. No a podívej se, 14,5 miliardy, to už je docela pěkný vejvar. Samozřejmě náš stát se zase odvolá, protože to je nesmysl tohleto, ale Lenko, co říkáš tomu, že ta mezinárodní
ty organizace evropské tedy, se vždycky postaví proti malým státům. Vždycky. Je to jednodušší. Velkých se bojí a pomalejch šlapou. Ano. To je od jak živa. A proto tady nám nezbývá nic jiného, než dělat všechno možné pro to, abychom vypadli z Evropské unie a z NATO taky. Protože to je něco neskutečného. Mám tady další dotaz, jenom se to přečtu. A zavedli pravidelnou armádu. No, tady svojí. Obnovili vojenskou službu. My. Tak o tom jsme se bavili tady s vojenskými odborníky a v podstatě to je běh na dlouhou tať a strašně drahý, protože se všechny kasárna, většina kasáren, výstroje, to se rozprodalo, rozkradlo. Schválně, samozřejmě, schválně, abychom nebyli o to. Ale cvičit se dá i v těch újezdech. A tak, udělat tu armádu, zavít zbranou povinnost a udělat armádu švýcarského typu. No. Ale oni by se báli dát lidem do ruky automatické zbraně, proto taky se snaží nás, Evropany, naprosto odzbrojit. Naprosto odzbrojit. Tak chtěl jsem se zeptat, tady píše posluchač Marian. Dobrý večer. Paní Lenko, jak vidíte pokračování kauzy Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí? Někde jsem četl, že se o to ten sochař neustále pokouší, aby se to realizovalo, a on dostal za to svou práci zaplaceno. Já myslím, že on už dostal zaplaceno a že jenom dělá to, co má, to, co podepsal. A kromě něj už moc lidí se o to nezajímá, takže takhle, pokud bude poprava českých pánů, čili 21. červen, jako památeční den, tak si myslím, že už nemají šanci. Ono jedno si souvisí s druhým. Myslíš si, že by to udělal tenhle sněmovna? No bude to těžký odmítnout. No, protože pak ten 21. srpen bude vypadat opravdu účelově. To je ano, jako veliké téma. Teďka, když jsme se tady posluchač, zmínil se Mariano o tom Mariánském sloupu, oni to říkají, někteří ti katolíci, že to bylo zvěrstvo to schodit, protože to nemělo vůbec s českým porobením českého národa nic společného. Ale že to bylo na místě, kde popravili 27 českých pánů. A že to byla replika sloupu v Mnichově, který oslavoval vítězství na Bílé hoře a bylo to, byly tam ty anděle s těmi meči, kteří trestali ty heretiky, jo? Tedy ty české kacíře. A pod nima dole byli. Ernst Denis o tom jasně píše ve svých knihách, že to bylo vítězství Habsburku a Vatikánu nad kacířskými Čechy. A já říkám, že to bylo razítko poroby. A navíc tenhle sloup, když ho styčovali, tak u toho byl posvěcení Ferdinand III., což byl vnuk toho, který nechal popravit ty český pány a nemusel. Jo, bylo to jasné. Tak tady mám ještě jeden telefonát, tak ho vemu a bude poslední. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Haló? Ano, slyšíme se, můžete mluvit. Ano, slyšíme se, já vás špatně jako slyším, ale slyším vás trochu. Nevadí, vy mě slyšíte? My vás slyšíme velmi dobře. Dobře, takže dobrý večer, paní kapelá, pan Procházková. Já volám tak ještě ohledně toho sloupu. Pro mě ten sloup je zase naprostý nesmysl, to, co se o něm tvrdí, že je to nějaký po Bílý hoře oslava a takový. Ne, ten sloup byl postavený na oslavu toho, že vlastně byli poraženi Švédi v Praze a to si můžeme přečíst. Ale chtěl jsem jenom takovouhle věc. Vy pořád mluvíte o českých pánech a popravy českých pánů. Já jsem se vlastně dočet a je to z časopisu My, kde se píše, že ostatně většinu z popravených vůdců povstání takzvaných českých pánů tvořili Němci, ano. Zatímco na straně Habsburku byli příslušníci starých českých rodů. Zatímco u Habsburského dvora byla tehdy jednacím jazykem italština, povstalecký král Fridrich Falcký hovořil je německy. No. Takže ono asi
to není tak černobílý, jak se to vykládá, jak to tady vykládáte vy. Ona asi pravda zas bude někde trochu jinde. Tak já vás, vy mě teda špatně slyšíte, ale doufám, že mě to poslechnete. Ty pánové. Takže to, prosím vás. Dobrou noc. Ale pán se nepředstavil. Pán se ani nepředstavil, to je jedna věc. Jo, to já jsem teda byl vstřícnej, protože když se někdo nepředstaví, většinou vypínám. Ale doporučil bych tomu pánovi, jestli nás poslouchá, aby nečet jenom nějakým časopise články a aby šel do archivu. On třeba neví, že tam byli dva němečtí měšťané, kteří podporovali protestantské hnutí všichni. Českých pánů. A byli tam všichni tyto. To byly protestanti. A byli to lidé, kteří se cítili Čechy, i když byli původem Němci. To je jedna věc. A druhá věc. To, že Lenka říkala, jak to je popisováno, že to je replika toho vítězného sloupu na Bílé hoře, tak myslet si, že to bylo na vítězství nějakého Švédu u nás. Nad Švédy. Tak, kdo poslal Švédy? To je... Komenský. No jistě, Komenský poslal Švédy, ano, přesně tak. Ono to všechno jinak. Já bych pánovi doporučoval, aby nečetl jenom časopisy, aby si zašel do archivu Státní knihovny v Praze, tam jsou archiválie, které o tom přesně vypovídají, a aby si to tam nastudoval a potom, aby se tady s náma dohadoval. Protože to, co říká on, není pravda. To je účelově zase jenom vytaženého něco do souvislosti. Ale fakta jsou taková, jaká říká Lenka, já jí dávám za pravdu. Bylo to povstání stavovské a to povstání bylo proti císaři proto, že nedodržoval náboženský majestát o svobodě víry. A tím to vzniklo, že ti šlechtici pro habsburští na svých panstvích bořili protestantské kostely a zapalovali a podobně a nedovolili svým poddaným svobodu víry. Takže tím to vzniklo, to byla ta defenestrace. A pak už to jelo a pak to byla válka proti Habsburku. Dodám, ty pánové zakazovali sloužit mše v češtině. Museli se dělat buď v latině, anebo v němčině. Zase tam začali sbírat české knihy, třeba jedna z nejvíc pronásledovaných knih byla Bible Kralická, za to byl trest smrti. No. Kdo měl Bibli Kralickou? No, a ta vyšla v jednotě bratrské, tedy u Jana Amose Komenského. No. On byl posledním takže biskupem. Byla to bitva o názor, o svobodu přesně názoru tak. A víry. Stejně jako u Husa, to je pořád se to českými dějinami jako červená niť vede to, že my jsme byli první evropský národ, který bojoval o svobodu názoru a víry. Vyznání. Takže to je obdivuhodné. A tou Bílou horou to bylo na čas, na velmi dlouhý čas zakončeno. A my si ten potupný památník, který jako razítko tam byl, nebudeme stavět dobrovolně znovu. My se proti tomu musíme bránit, protože bychom poplivali veškeré naše dějiny a smysl našich dějin. Takže to je k tomu, ale pán volá vždycky, když jsem tady a když mluvím o Mariánském sloupu, takže já už to beru jako takový folklor a nenechme si tím kazit naši pěknou dvouhodinovku. Mě vždycky fascinuje. Ale oni jsou vytrvalí. Mě to fascinuje, Lenko, když nás poučuje někdo, který strávil hodiny a hodiny v archívech. On má úkol. To je posedlost. No, to je posedlost. Nebo... To je z Moravy, katolík. No, Moravu bych do toho netála. I na Moravu. Já vím, že to říkal jednou. No. A je tam kult Panny Marie. Někde, no. Jo, ale tomu taky neberu. Protože třeba panu Marii uctívají i biskupové Timotej z Metodě a byzantský patriarchát, mě to nevadí. Ale mě vadí, když se pokrucují dějiny. A vadí mi, já si to přečet či nějakém časopise. Ale to, že ten písálek, že si to vůbec nikde neověří. No ale hlavně už to píše účelově, za nějakým účelem. Za účelem, zadání. Zkrátka, v
archivu Národní knihovny je spoustu materiálů ohledně popravy českých pánů, ohledně styčení sloupů, ohledně Habsburků nad vládě tady u nás, to, co se tady dělo. Tam se to všechno dá v těch archiválích vyhledat. My jsme si tu práci dali. Prosím pána, aby nás následoval a šel si do toho archivu a přečet si to, aby neříkal... A uvidí tam i ten rozstřižený glejt o té náboženské svobodě, nůžkama rozstřižený. Ano, takže asi takhle. No. Ale my jsme schopni dávat argumenty a debatovat, takže jako, v pořádku. Jako pán má právo to říct. No jistě. Akorát mě vadí, a my máme právo mu to vyvrátit. Ano, no. Akorát mě trochu, ne trochu, ale hodně mrzí, že se nedokáže představit. Protože my se svým jménem jdeme vždycky z kůži na trh. Takže takhle. Lenko. Takže já děkuju za pozvání, bylo to moc příjemné tady. Hlavně jsem ráda za tu projížďku tou prosluněnou krajinou, těmi lesy, a je příjemné si v novém, po novém roce připomenout, jak ta naše země je krásná země. Bohužel to je jak zahrada, není skoro naše. Opravdu, to říkal Mahler, že naše země je zahrádka. To říkal doktor ve vesničce Sediskové. Jo, ten se kochal. Ten se kochal a říkal, to není země, to je zahrádka. Ano. Rušinský přeci. A připomeňme si pana Mahlera, který už není. No, mě... Skoro rok. Už to letí, to letí to. Stejně tak nedávno jsme se ze Soňou bavili, že teď jsme se nedostali... Teď umřela Táňa Fischerová, to taky škoda. Taky. Že jsme přišli pozdě za panem Petránkem. Mm. Ten už potom, když jsme už se domluvili, a mezi tím měl tu komplikaci a musel do tu operaci a už to nešlo. Takže vzpomínáme i na tyto naše vlastence, protože oni nejsou mrtví. Dokud na ně myslíme, tak oni nám předávají tu sílu svoji. A tu čest držíme my. Dokud oni nám ji předali, ano. A proto žádný pomník Vlasovců nedovolíme. Já si myslím, že oni ho tam postavějí. Ne. Vsaďme se. Uvidíme, já nevím. Ale on je to takový cvok, že on tam chce dát nějakou desku jenom. Nebo, no, ale tak on to bude minimalizovat. Ano, samozřejmě. Takže hele, už jsme to přetáhli o 10 minut. No jo, tak. Vážení přátelé, to bylo dneska s Lenkou Procházkou všechno. Lenko, díky, že jsi s náma tady poběla ty 2 hodinky. Já děkuji vám a všechny zdravím a těším se, až se uvidíme osobně. V květnu. Ano. Takže dobrou noc. Dobrou noc.